Dobrý den, přátelé. Vítám vás u další epizody Filmového turisty a jsem opravdu rád, že se shledáváme u dalších filmových míst. A tentokrát vás zdravím z Jihočeského kraje, z opravdu malebné obce Dobčice. A jak tady za mnou můžete vidět, tak je to opravdu moc pěkná výzka. A hlavně, kdo má rád film Babovřesky, tak pravděpodobně ta místa už musel poznat. Musí mu být povědomá. Film Babovřesky je tak trochu kontroverzní, protože najdeme polovinu lidí, kterým se líbí. Jsou opravdu spokojení s tím, že je to taková lidová komedie, lidová taškařice, jednoduchá, nemusí nad ničím nějak moc přemýšlet. A pak je tady samozřejmě ta druhá půlka, která tyto filmy nesnáší. Jestli se vám líbí nebo ne, to už je na každém. My se každopádně dneska podíváme na vybrané lokality v rámci filmových střípků. A pokud tady dole pod tím videem bude třeba 200 lajků, tak udělám plnohodnotnou epizodu a prozkoumáme ta místa víceméně všechna. Kluk. Dobrý den, přeju. Dobrý. Babovřesky jsou film z roku 2013 a režíroval je Zdeněk Troška. A jenom v kinech je navštívilo na 652 tisíc diváků, což je opravdu vysoké číslo, kterého nedosahují ani některé americké blockbustery. A tak jako tak my se podíváme na některé vybrané lokality. Ukážu vám takhle za sebou, jak to tu vypadá. Musím říct, že je to opravdu moc pěkná výzka, klidná, nejsou tu takřka žádní turisté nebo žádní lidé, takže si tady opravdu užijete klidu a dosytosti. A teďko večer, když je takhle krásně a příjemně, už není ani velké vedro a to slunce krásně nasvětluje tu náves, tak to tu vypadá perfektně. V dnešní epizodě si připomeneme například scénu, kdy tady odsud ze spoda přijíždí nový farář. Babky od té kapličky běží tady nahoru po té návsi a vlastně tady potom je to místo, kde se farář ubytuje. Počkejte na mě! Pojďme si srovnat první filmový záběr a to je na tento velký dům. A byla to tady fara a podívejte se, tady si myslím, že se s tím filmem, v porovnání s tím filmem toho opravdu tolik nezměnilo. Vypadá to takřka identicky. Teď vypadá jako tělocvika. Další scéna, kterou mohli filmaři použít, si myslím, že může být tady. Tady někde před tím stromem. V těchto místech mohly stát babky, když přijížděl farář. A podívejte se, v tom pozadí potom byl vidět ten modrý dům. Filmaři použili podle mě větší zoom. Já tady na té kameře nemám možnost už víc zoomovat. A tak si ten záběr prostě přiblížíme tak jenom orientačně, ale byste měli představu, tak to tu vypadá taky velice identicky. A myslím si, že hezky, úplně stejně pěkně, jako je tomu v tom filmu. Ani neřek pochválen buď, bo pozdrav pánbu. Já jsem vystoupal na nejvyšší místo tady na vsi Dobčické a za mnou konkrétně už můžete vidět dům, který vystupoval v tom filmu jako fara. Podle mě je to teď klasický obytný dům a jako fara to určitě neslouží. Pochválen. No, až na věky. Pojďme se podívat, jak vypadá samotná náves. Jestli je opravdu tak malebná a hezká, jako tomu bylo ve filmu. A já musím říct, že je to pravda, vypadá opravdu moc pěkně. Skoro jako nějaké filmové kulisy. Tady vzadu, jenom tak jako zajímavost, můžete vidět na tom horizontu jadernou elektrárnu Temelín. A takhle si celkový pohled na tu náves. Ve filmu se ještě objevuje tento záběr a podívejte se, filmaři opravdu udělali takový efekt. Já když tu kameru dám úplně dolů, tak to opravdu vypadá, jako kdyby ta fara, když to ještě přiblížím, tak to byla někde na okraji vsi a vlastně to vůbec nepůsobí, že se nacházíme v centru obce na návsi. Pro srovnání přidávám filmový záběr. Nás bude zajímat ještě scéna, kde jedna seniorka, řekněme, běží tady po té hrázi tady a kamera ji zabírá přesně, jak běží podél té hráze a běží takhle tímto směrem nahoru k té faře. Jediným rozdílem, který si můžete všimnout, já se tam ještě vrátím, tady nahoře za tím stromem, je ta fara, pojďme se ještě vrátit tady k tomu rybníku, tak zásadní rozdíl
je rozhodně to nákosí, které tam nebylo, a určitě to, že ty filmaři určitě použili také trošku přiblížené záběry, víc než to mám já, protože mě to opět ten zoom už víc neumožňuje. Další místo, na které se nyní podíváme, tak je dům starosty. V tom filmu samozřejmě byl ten dům vidět i za tím otevřeným průjezdem. Tam my vidíme jenom nějaké náznaky toho domu, ale vypadá to stejně jako ve filmu, takže natáčelo se to skutečně tady. A ve filmu máme i záběr takto před tím domem, tady v tom kopečku. Jde nám to prodat za rozumnou cenu, rozumíš? No, nech to na mě, a už něco vymyslím. Řada těch scén ve filmu se natáčela právě tady na té návsi a ústřední je tam i ta kaplička, před kterou se právě teď nacházíme, tak se na ní podívejte. Já vám ji ukážu ještě v detailu, v záběru beze mě. A tady se taky samozřejmě natáčely některé ty záběry, hlavně jak tady běhaly ty seniorky nebo ty babky, jak chcete. Pokud jste se někdy lámali hlavu nad tím, jestli existuje skutečná obec Babovřesky, tak neexistuje. Ten název je přesmyčkou názvu Žabovřesky, což je prostě název skutečné obce, která se nachází tady v jižních Čechách. Tak jak se vám tady líbilo? Překvapilo vás to nebo jste naopak zklamaní? A napište mi svůj názor, napište mi, co si o tom myslíte dolů do komentáře. Nezapomeňte dát like, pokud se vám toto video líbilo, a taky odběr, aby vám neuniklo nic nového. Přátelé, my jsme na samotném závěru dnešních filmových střípků. Já vám moc krát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili stejně jako já, že jste se dozvěděli něco nového. A jak jsem říkal, pokud tady bude dole minimálně 200 lajků pod tímto videem, tak uděláme plnohodnotnou epizodu, kde se podíváme na další místa a tady z té trilogie Babovřesky. Já vám moc krát díky za to, že mě podporujete, že sledujete videa filmového turisty, to je ta největší podpora, kterou můžete udělat. Věřím, že se vám líbí a samozřejmě čtu si i vaše náměty, zpětnou vazbu, tu klidně pište dolů do komentářů, mrkněte na Instagram, Facebook, kde se filmový turista taky nachází. Budu se na vás těšit brzy u dalšího videa, tak sledujte filmového turistu a zatím se s vámi loučím, tak ahoj.